Kralupech nad Vltavou je uchováváno významné bohatství, a to ve zcela nové centrální spisovně. Málo které město se může pyšnit tak důkladně vymyšlenou a následně zbudovanou spisovnou, jako je ta v Kralupech. Naše spisovna slouží v podstatě pro účely městského úřadu a slouží k ukládání a uchovávání dokumentů, uzavřených spisů, a dokumenty jsou zde uloženy až do doby, než uplyne jejich skartační lhůta. Ve spisovně lze najít veškeré dokumenty městského úřadu, počínaje například stavebním úřadem a končí i odborem sociální péče. Já bych vám tady chtěla ukázat, když můj pradědeček, který bydlel v Zeměchách, chtěl stavět dům, tak mu stačila pouze takováto žádost. A psal slavnému obecnímu úřadu v Zeměchách, v hluboké úctě podepsaný zamýšlení, chce stavět na parcele té a té, a ke konci píše: slavný obecní úřadé, ráčíš nařídit ti stavební komisi a povolení k stavbě laskavě v brzkém uděliti. V hluboké úctě Karel Vosmík. Takže to je z roku 1908. Vstup do spisovny mají zaměstnanci městského úřadu, ale za těch okolností, že každý zaměstnanec má přístup pouze k dokumentům svého příslušného odboru. To znamená, že nemůže například zaměstnanec stavebního úřadu jít do dokumentů vedení města, a mají k dokumentům přístup i občané, a to se týká stavebního úřadu. Takže například já, když budu majitelem bytu nebo domu, budu chtít dům rekonstruovat, budu potřebovat příslušné plány, tak můžu navštívit naší spisovnu a ty plány si tady vyžádat. V Kralupské centrální spisovně se nachází mnoho zajímavých listin, například i tato. A tak máme tady kup výkladů, fotodokumentaci mostů Tomáše Garrigua Masaryka. O němž se ví, že je postaven mezi lety 1926 až 1928. Dokument zachycuje celý průběh stavby mostu, včetně unikátních fotografií. Na první dojem by si někdo mohl lehce splést spisovnu s archivem. Mezi těmito objekty ale existuje rozdíl. V archivu se uchovávají dokumenty na trvale neomezenou dobu a do archivu se ukládají i dokumenty, které mají nějakou historickou, hospodářskou, společenskou hodnotu. Nyní už nebudete tápat, kde hledat nejrůznější důležité dokumenty.